Co se mění u žen po 40? Ta 40 je takovej jako symbol dnešní, novodobej, protože když si vezmeme naše maminky, naše vlastně jako tu generaci před náma, když mý mamince bylo tolik, kolik mě, tak já už jsem měla skoro dostudovanou vysokou školu. Takže si myslím, že moje maminka po 40 řešila zase úplně jiný věci, než třeba řeším já. A dneska vnímám, že ten věk prvorodiček je vyšší, nebo aspoň předpokládám, že i ženy, které třeba si nás poslechnou, tak možná se právě nachází v tomto období, kdy nejdřív tak jako hledáme, čím budeme, usazujeme se v té pracovní pozici, usadíme se v pracovní pozici, usadíme se v rodinném nějakým vztahu partnerským a pak přijdou ty děti, které jsou neustále, se všechno mění. Jo? A mně tam přijde jako hodně zajímavý to, že ty si na něco zvykneš, už tak jako si řekneš, že jo, dobrý, a zase během týdne, měsíce je to úplně jinak a člověk se musí zvykat a musí se přizpůsobovat zase jako nově. A to mi tam přijde vlastně na tom to možná někdy jako náročný.